Dáme Camaro starý, no. Dáme staré Camaro, uvidím, jak to pojede. Škat. No, dobrý. Aha. Si musím zase upravit nastavení, ale nevím, proč se to vždycky přehazuje z těch šipek na háčko. Settings, gameplay, controls. Tak. S tím vědět, ale hned je dobře s tím autem, protože tady to je na ten čas. Time challenge. Mě to víc nahnat. Nejhorší to bude v tom, no tady, jak se to začne stáčet. Tady hned jsem se vyjedl ještě dál. Jedem. No a tohle je to nejhorší. Já to nestihnu. Ty brďo, tak. Jsem jezdil asi tím jiným autem vždycky. Není možné, že to tady nestihnu.
Ne, ten mě tady zase musí vědět, bylo. Pojď. Nejhorší tady tohle ten okruh, prostě tohle vždycky bylo nejhorší. Už se začne odpočítávat, teď tady mám šanci stihnout. Ani za nic. Si musím dát jiný auto. A nebo kde jsme to skončili včera ještě? Čau, čau, medvěde. Pěkně rozjetej. Že jsem měl neskutečně teda. Takhle před koncem. Ale... Nic, já tam musím stačit pryč, abych chtěl odznova. Nevím. Very hard.
tady máme toho. Yeah. Pěkně no. Tak. Nic, vrhneme se na ten New York. A tam je nejhorší to nahnání toho času. A je hodně těžký. A nebo sněhový bych mohl. Jo. No jo, Audinka. Mua. Tak, teď to jenom udržet. Dobrý, dobrý. Tak čus. Mhm, pěkně no. No máme to. Ascension.
Aspoň na gold musíme to zvládnout. Jsou rozjetí docela. Wow. Ale už snad vyhraju. Ajaj, no tak to je výborné. Takhle ke konci, já tam musím stáhnout pryč. Tak, tak, tak. Abych měl šanci. A dobrý. Proč to spadlo? Nechápu. Doufám, že mi to aspoň ten závod uznalo.
takže co s tím je? Tak, co my jsme to jeli? To zimní vlastně. Čau, čau. Údolí smrti. Jak se máme jinak, kluky? Voda, tak to jsem rád. Taky, taky. Tak šup, šup. Kiláku, jo? A co máš v plánu ještě dneska? Už asi nic, co? To je easy závod toto. Ty další budou těžší už, no. Díval se s Luky včera na Ameriku s Kanadou, jak hráli. Jsem fandil samozřejmě USA, že jo, jak jinak. Ameriku miluju. A včera už jako se kluci rozehráli, no. S Finskem jim to sice nevyšlo, ale oni totiž měli úplně novou soupisku, Američani. Už nepřijel Dylan Larkin, Hendrix, Hellbuyck, škoda, že nechytá, nebo Quick. Škoda, škoda, no. Patrick Kane, velká hvězda, že jo, Ameriky. Mě trošku štvé, no, že jsou tam jako úplně nový jména, ale už bylo vidět včera, že se kluci sehráli. Včera si to neskutečně dávali. Včera jako fakt bomba. Tak, Hell on Wheels. Thank you.
Come on. Horník on na mě drcnul. Nedávej ten dusík. Ne, double bad. Nic, já tam musím stánout pryč. Aby jsme měli reset. Gold, paráda. Ale něco docela těžký, jo. Time challenge, výborný. Nic, mám chuť na to, na, jak se to jmenuje. Greed. Že si dám pár greedů. Greed. Raid.
Sys driver grid. Tak. Teď si to máme v scéně, ale... Jo, mám, dobrý. Super, super. Hello, Aaron. Your car is ready and waiting. Okay. Musí být teda San Francisco, nebo jestli to byl Detroit. Sprint, to bylo tady tohle asi. Tady ty závody, no. To mě baví. Thank you.
poslední kolo. Pohoda. Great driving. You won. I knew I was right about you. Tak, ale ty závody, to teda nevím, co to bylo tenkrát za okruh. Bylo hrozně super. Bylo San Francisco Sprint Short, jestli to byl tento. Nevím, schválně zkusíme. Byl tenkrát strašně dobrý okruh, jsem to jezdil pořád. Nemyslím ono. A to bylo na druhou stranu. To není ono. To není on, já ho musím najít. Za okruh teda. Může by to byl Detroit. A nebo Washington možná. Street Circuit, Grand Prix, Park, Detroit. Grand Prix, Sports Car. Long Beach. Bez to tohle bylo asi možná. Nevím, nepamatuju si to vůbec už. To je zase Long Beach, to je něco jiného. Nevadí. Taky to nebyl špatný okruh. Nic lidička, si probíhat hranolky. A pak to zase zapnu. Tak zatím čus.
We'll be right back.